Lutonský výborně zrychlil hru přihrávkou z prvního doteku. Řezníček, velká šance Jakuba Řezníčka, ještě dorážka, tyčka, ještě Řezníček a je to gól! Velký tlak brněnské zbrojovky, asi tři šance za sebou, nakonec přeci jen končí gólem. První střela Jakuba Řezníčka vypadla brankáři Šedovi z ruky, pak tam byla ještě dorážka a nakonec v 17. minutě Jakub Řezníček otevírá skóre. Tady si Řezníček výborně zpracoval balón do protipohybu soupeře, který uklouzl. Tady možná trošku chyba Jana Šedy, protože ten balón mu vyklouzl. Lutonský potom trefil tyčku, doslova ji chtěl přepůlit. To byla neuvěřitelná síla a naštěstí pro Brno se ten balón potom odrazil ke kanonýrovi Řezníčkovi, který ho dokázal usměrnit do brány. Už pochopitelně utkali, a to v rámci druhého kola. Bylo to na začátku srpna. Zápas se hrál v Mladé Boleslavi a Středočeši vyhráli 2-0. V tom zápase skóroval Čermák a Chramosta. A teď skorují opět. Ano, vyrovnáno, 1-1. 65. minuta. A Jan Chramosta, jen co jsem mu zmiňoval, že skóroval v tom prvním letošním zápase těchto dvou týmů, tak skóruje i po druhé a v 65. minutě je vyrovnáno 1-1. Hrstka boleslavských fanoušků může fandit a radovat se, protože Chramosta dostal dobrý balón. Tady ten offside systém brněnskému celku nevyšel snad poprvé v tomto zápase. Brňané couvli asi pozdě, nebo některý ze stoperů tam zůstal. O offside se tady nejednalo.